Nabízíme vám byt 3KK v Pražské Troji. Kuchyňský kout s poloostrůvkem a zabudovanými spotřebiči. Do obývacího pokoje s orientací na jih vniká velkými okny spousta denního světla. K bytu náleží terasa, zahrádka, jedno garážové a jedno parkovací stání. Je zde koupelna s vanou a samostatné WC s umyvadlem. Ložnice orientovaná na východ se vstupem do šatny. Druhá ložnice orientovaná na sever s velkou vestavěnou skříní. Těším se, až tento byt uvidíte na vlastní oči.